Bavme se nejdříve o poslušnosti vůči Bohu. Samozřejmě pak se dostaneme i k poslušnosti vůči jiným osobám než vůči Bohu, ale pochopitelně v kontextu i našich přednášek je to nejdůležitější téma vůči Bohu. Musíme si asi na začátek možná připomenout určité skutečnosti, které se týkají vlastně Boha, kdo je Bůh a jaký je náš vztah k Bohu, protože to jsou důležité také předpoklady pro správné chápání poslušnosti vůbec. Je to důležité si tyhle věci ujasnit i proto, abychom byli jako křesťané vlastně schopni přesvědčivě působit před nevěřícími. A abychom byli schopni šířit naši víru a schopni přesvědčit lidi o tom, že to, v co věříme, není jenom nějaké slepé poslouchání, nějaké přikázání, která nám někdo diktuje, ale že tam je něco mnohem hlubšího za tím. A právě ten problém je v tom, že lidé mimo církev, a nebo mimo křesťanskou víru vůbec, tak mají vlastně často zcela mylnou až karikaturní představu o tom, kdo je to vůbec Bůh a samozřejmě tím pádem i o božích přikázáních. A poslušnost se obecně, hlavně v současné době, asi to vidíme kolem sebe, pořád vnímá jako cosi takového omezujícího, jako něco, co nám vlastně zužuje náš horizont a co nám neumožňuje se plně rozvinout v našem lidství. Skutečnost se má přesně naopak, ale k tomu se dostaneme. Tohle samozřejmě je tenhle pocit, že to tak je, že nás poslušnost nějak omezuje, to je, vyplývá z toho, že naše přirozenost, jakožto lidská přirozenost, je porušená dědičným hříchem. A my vlastně skrze tohle porušení máme často problém chápat to, že právě poslušnost vůči Bohu, ale i vůči jiným autoritám je v našem vlastním zájmu. Nicméně pro nás jako pro křesťany právě ta poslušnost není jenom v plnění přikázání, ale je v rozumění toho, co za těmi přikázáními stojí. Jaká ty přikázání mají smysl. A vlastně celé to je postavené na tom, že musíme se snažit chápat boží záměry s námi lidmi. V Janově evangeliu v 15. kapitole nám pán Ježíš říká, to jsou velmi známá slova, už vás nenazývám služebníky, protože služebník neví, co dělá jeho pán. Nazval jsem vás přáteli, protože jsem vám oznámil všechno, co jsem slyšel od svého otce. Takže pán Ježíš nám říká, že my vlastně víme skrze jeho zjevení a skrze jeho osobní příklad, jaké jsou boží záměry. A jestliže jsme poslušní Bohu, tak to není pouhé sloužení jemu, ale je to vlastně spolupráce na jeho záměrech. Ale samozřejmě také říká, vlastně o verš dříve předesílá, že jsme jeho přátelé tehdy, když děláme to, co nám ukládá. Takže samozřejmě ten imperativ z boží strany je jasný. Vyžaduje naši poslušnost samozřejmě, jakožto skutečně něco, kdy se podrobujeme jeho vůli. Takže jsou to vlastně dvě strany mince, potřeba je mít na zřeteli. A ten důvod právě, proč tomu tak je, že máme Bohu sloužit a snažit se rozumět jeho vlastně záměrům, tak říká zase o verš později. Ne vy jste si vyvolili mne, ale já jsem vyvolil vás a určil jsem vás k tomu, abyste šli a přinášeli užitek a váš užitek byl trvalý. Takže nestačí Boha poslouchat, jak jsem řekl už, a plnit jeho přikázání, ale je nutné ho znát a milovat Boha. A z toho pak právě musí vyplývat to, že plníme jeho přikázání. Z toho, že Boha známe a milujeme ho. Konec konců první věc v katechismu. Nás také říká první článek vlastně. Takže na prvním místě je centrální vědět, kdo to je Bůh a mít o něm správnou a zralou představu, z které vychází pak také zralé chápání toho, jaký je vztah Boha ke člověku a ke světu. Pojďme si možná tedy trochu připomenout nějaké základní věci o Bohu, řekněme, metafyzického hlediska. Kdo jste tady byli na hovorech minulých ročnících, tak určitě jste mnoho z toho už slyšeli, ale
opakování je matka moudrosti, jak se říká taky, takže určitě to neuškodí. Taková první skutečnost o Bohu důležitá je, že Bůh je jako jediná bytost, jako jediné, co je. Čirý akt, čirá skutečnost, která nemá žádný počátek. To v podstatě znamená v praxi následující, že Bůh je původcem a stvořitelem úplně všeho, všeho, co je. A tohle stvoření taky není jen nějaký singulární úkon, nějaký počáteční úkon, ale je to něco, co vlastně v čase pořád dál trvá. Bůh nás udržuje vlastně trvá v existenci. Jinými slovy, můžeme říct, že všechno, co existuje, má podíl na boží existenci a existuje v Bohu. Svatý Pavel nám ve Skutcích apoštolů, 17. kapitola, říká, v Bohu žijeme, hýbáme se a jsme. Co z toho vyplývá? Že naše životy se odehrávají v Bohu a jsme na Bohu ve všem zcela závislí. Nejsme někde mimo Boha, nějaké samostatně stojící subjekty, někde bokem, a Bůh není ten, který je někde na trůnu a diktuje nám, co máme dělat a co nemáme dělat, ale my jsme vlastně součástí Boha z hlediska toho, že jsme. My máme podíl na jeho bytí. Tudíž vlastně, když trošku to předešlu, když děláme něco proti Bohu, jakoukoliv neposlušnost, tak vlastně jakýkoliv hřích, jsme neposlušní Bohu, tak děláme vlastně to, že jednáme proti zdroji vlastního bytí, proti naší vlastní existenci v zásadě jednáme. Jak jsem tady řekl, tak jsme součástí Boha v tom smyslu, že máme podíl na jeho bytí. Ale je důležitý rozdíl v tom, že máme od Boha odlišnou podstatu. A v tom se od Boha odlišujeme. My máme tedy podíl na jeho bytí, ale ne na jeho podstatě. Vlastně kdybychom měli podíl na jeho podstatě, tak bychom byli v panteismu. To říká panteismus, že vlastně všechno, co je, tak je vlastně Bůh, protože má stejnou podstatu. Ale to samozřejmě není křesťanská nauka. A pravda tím pádem. Tím jsem vlastně začal takovou druhou důležitou skutečnost vlastně v tomto kontextu, že Bůh vlastně má jakožto jediné soucno, jediná bytost, tak jeho existence tedy znamená to, že nějaká věc je, má totožnou se svojí esencí. Esence je to, jaká ta nějaká věc je. Že u Boha jsou tyto dvě věci to samé. Odtud je také to, když vlastně říká Bůh Mojžíšovi v knize Exodus, jsem, který jsem. To je vlastně úplně nejvýstižnější pojmenování Boha. Jsem, který jsem. A u všech ostatních bytostí, tedy u všech tvorů, je vlastně ta esence, to jací jsou, odlišné od jejich existence, od toho, že jsou. Právě každý tvor, včetně člověka, má nějakou podstatu, nějakou tuto esenci, která určuje to, jaká ta daná bytost, ten daný tvor je, a od ní se odvíjí jeho přirozenost. Tahle esence je právě také stvořená Bohem a od ní se odvíjí naše lidská přirozenost a všechno, co k ní patří. Takže Bůh nás stvořil nejenom v tom smyslu, že nás stvořil, že jsme, ale také stvořil to, jací jsme. A k tomu patří úplně všechno, co se týká naší přirozenosti. Všechno vlastně. A to je důležité východisko vlastně pro chápání poslušnosti, protože poslušnost vlastně vychází z toho, že ta boží přikázání vlastně vychází z té naší podstaty. Boží přikázání staví na naší podstatě, na naší esenci a vlastně jí se snaží dosáhnout vlastně její dokonalosti.
podstatě se dá zjednodušeně, ale poměrně přilehavě říct, že Boží přikázání jsou jakýmsi manuálem, nějakými formulovanými pravidly, která nám pomáhají žít v souladu jednak s naší přirozeností a také nás vlastně vedou k nadpřirozenému cíli, tedy k Bohu, který se člověku dává poznat a vlastně zve člověka k niternému soužití s ním, k niternému společenství s ním. A výsledkem tohoto, těchto dosahování těchto obou cílů, které samozřejmě vzhledem k naší poškozené přirozenosti není v našich silách to žít naprosté dokonalosti tady na zemi, ale musíme se snažit k tomu přiblížit, tak vlastně toto vede ve výsledku ke štěstí. Tomu, co skutečně je štěstí. Jak přirozené, tak nadpřirozené. To je vlastně jakési objektivní štěstí, které není závislé na tom, jak nám to připadá emočně. V tom se můžeme mnohdy mýlit. V tom, co nám emočně připadá jako štěstí, ale ve skutečnosti to štěstí není. Asi si to umíme všichni představit, když si trošku přihneme, tak si připadáme skvěle, že jsme šťastní, ale objektivně to vlastně jako není úplně to, o co bychom se měli snažit. Na druhou stranu ale je potřeba říct, že pokud člověk skutečně se snaží o ctnostný život, což znamená vlastně to sledování těch přirozených cílů, ale i pak těch nadpřirozených, snaží se o život s Bohem, o vlastně následování Boží přikázání, tak asi to taky známe, většina z nás, doufám z vlastní zkušenosti, že to nás skutečně činí šťastnými i na té, řekněme, emoční rovině. Jo? Že to je samozřejmě propojeno, takže a je možná i důležité, abychom dokázali rozpoznat, jestli to štěstí, které vnímáme, je skutečně štěstí nebo jenom nějaké zdánlivé štěstí. Ta přikázání, jak jsem řekl, tak vlastně vychází z naší přirozenosti. A naše přirozenost vlastně z ní také vychází přirozené právo. Vlastně jaksi určitý soubor práv a povinností, které člověk má ze své přirozenosti. Což je také hodně důležité rozlišovat a vůbec mít vlastně před očima ten koncept toho, že existuje něco jako přirozené právo, protože to v současné době v podstatě ve veřejném prostoru tenhle koncept přirozeného práva v podstatě se s ním neoperuje, nebo jen velmi málo. A když tohle odstraníme, tak vlastně se nacházíme jenom vlastně ve sféře pozitivního práva, kdy vlastně všechno, včetně morálky, se dá určovat jenom lidskými rozhodnutími a to pak vede samozřejmě ke všem těm různým problémům současným, včetně redefinice manželství a tak dále. Takže tohle je důležité taky si připomínat stále. Ale samozřejmě Boží přikázání se nevyčerpávají jenom čistě v tom přirozeném zákonu, v tom, co vychází přímo z naší lidské přirozenosti, ale jsou zde i určitá pozitivní Boží přikázání, která Bůh nám v čase zjevil a řekl, že takto musíme jednat, což je například křest nebo eucharistie. A příkladů bychom našli mnohem více. A tyhle nevycházejí přímo z naší přirozenosti. V naší přirozenosti, jakožto lidí, není nikdy napsáno, že máme přijmout křest. Ale vlastně tahle Boží přikázání, která jsou pozitivní, což tedy znamená to připomenutí, že jsou vlastně nevycházejí z přirozenosti, ale jsou určena vlastně jakoby znější, se dá říct, tak ale staví vždycky na té naší přirozenosti, na tom přirozeném zákonu. A tím pádem vlastně také jsou součástí toho Božího plánu a mají za cíl věčné štěstí člověka. Jak jsem řekl, tak Boží přikázání nejsou tedy vlastně nic jiného, než návod, jak na základě naší přirozenosti a Božího plánu s ní dojít skutečného štěstí. Nejsou tedy pro nás nějak omezující, nejsou něco, co nás činí nesvobodnými,
a co prostě musíme přijmout, jinak půjdeme do pekla, když to taky vlastně. Ale naopak něco, co nám pomáhá ke skutečné svobodě v rozvíjení vlastní přirozenosti a ke sjednocení se svým stvořitelem. Vlastně poslušnost tedy vůči božím přikázáním je v našem nejvyšším zájmu a měla by být pozitivně a ne negativně motivována. Z lásky k Bohu jakožto k nejvyššímu dobru, o kterém toužíme. A vlastně, když si tohle uvědomíme, to, že Bůh je pro nás nejvyšší dobro a že po něm bychom měli toužit, tak to je v podstatě, pokud si to uvědomíme po hříchu, tak je to počátek vlastně dokonalé lítosti. Proč vlastně potřebujeme nějaká formulovaná pravidla, která vlastně jsou nějak sepsána, nějak jsou vyjádřena ve větách? Ten důvod je prostý. Je to naše padlá přirozenost, která vlastně upadla, porušená, která vlastně zapříčinuje to, že naše vnímání je trošku zastřené a nejsme schopni všechny ty věci jasně vidět. Proto potřebujeme Boží přikázání, která nám Bůh jednak vlastně v dekalogu sám zjevil a pak samozřejmě v Pánu Ježíši Kristu další přikázání a skrze církev, která ta přikázání rozpracovává, prohlubuje jejich chápání a jejich aplikaci v běžném životě. Možná také poměrně důležité a zajímavé se uvědomit, že vlastně veškeré hříšné počínání, veškerá neposlušnost vůči Bohu je vlastně naprosto iracionální. Hřích je iracionální záležitost. Protože my se vlastně rozhodujeme pro nějaké menší dobro, nebo dokonce pro zlo, objektivně vzato. Subjektivně ho nevnímáme jako zlo, v podstatě to, že by se někdo rozhodoval vědomě dělat nějaké zlo, které vnímá jako zlo, to v podstatě neexistuje. Možná ve zcela výjimečných případech, ale vždycky, když někdo koná nějaké zlo, tak zatím sleduje nějaké zdánlivé dobro. Něco tím chce dosáhnout, co je pro něj dobré. Takže jenom to tak poznámka na okraj. Ale ano, říkám se, rozhodujeme pro menší dobro nebo dokonce pro zlo. A to je zcela iracionální. U nás lidí je to do jisté míry pochopitelné samozřejmě, že takhle činíme někdy, protože jednak ta naše přirozenost je porušená a také jednak je to tím, že vlastně my všechno, co vnímáme, tak vlastně vnímáme skrze smysly. Nevnímáme Boha přímo, skrze nazírání přímé jeho bytí, ale zprostředkovaně skrze stvořený svět. A samozřejmě to znamená, že se mnohdy můžeme mýlit zkrátka. Můžeme se splést v tom, jak interpretujeme ten svět kolem nás. Je ale zajímavé tak na okraj úplně, že andělé, vlastně ti padlí andělé, tak ti vlastně to nazírání Boha měli. A ti vlastně vidí Boha přímo takový, jaký je. Sice ne v úplně dokonalosti, nevědí o Bohu všechno úplně, tak se zná jenom Bůh sám, ale vědí prostě přímo, hledí na Boha a přesto se mnozí rozhodli jednat proti němu. Tohle je v podstatě tajemství, které je dost těžko pochopitelné pro nás, ale vidíme tedy zase, že neposlušnost, když i anděle byli neposlušní a zřešili vůči Bohu, tak samozřejmě tím spíše my lidé. A je to něco, co je součástí především tedy naší tady porušené přirozenosti tady v tom světě a je potřeba s tím zkrátka to přiznat a nakládat s tím, ale pracovat na sobě, abychom toto vlastně odstranili, tuto neposlušnost, co nejvíce se snažili vlastně Boha poslouchat. To, co jsme tady řekli, tak vyplývá, že správně chápaná poslušnost je výsledkem racionálního uvažování a rozhodnutí svobodné lidské vůle. A jako taková je také záslužná. Ve chvíli, kdy bychom poslouchali jenom prostě proto, že nám to někdo říká, protože se bojíme trestu, tak
samozřejmě konáme správně, ale není to doví jak vysoká cnost, není to také skrze to úplně se nedají získat dobře zásluhy, nějaké veliké pro nebe. Samozřejmě do jisté míry ano, ale neměli bychom se s tím spokojit, protože je důležité skutečně chápat, proč nám Bůh a skrze Boha církev ukládá některé věci. Kromě toho také vlastně Bohu dlužíme poslušnost s ohledem na spravedlnost, na cnost spravedlnosti. Právě proto, že je naším stvořitelem, takže mu vděčíme za existenci, a také naším pánem, který vlastně prozřetelností řídí náš život k cíli, a vděčíme mu tedy za to, že nás vede k naplnění našeho konečného cíle, a to různými způsoby. Že vlastně máme závazek i ze spravedlnosti vůči Bohu, právě tím, že i naším mu zavázání tím, že nás stvořil a že nás vede k naplnění našich životů. A teď se dostaneme vlastně k poslušnosti ne vůči Bohu, ale vůči lidem. Vlastně v těchto dvou aspektech, vlastně v počátku naší existence a ve vedení našeho života, tak vlastně na těchto dvou aspektech tak participují do jisté míry, mají podíl i určití lidé v našem životě. Vlastně v obou ohledech, jak tedy při vedení k životu, tak vedení k naplnění našeho života, jsou to rodiče. A analogicky také vlastně naše vlast. Teď nemyslím vládu, nebo ti, kdo vedou politiku, ale přímo vlast jako takovou, zkrátka soubor lidí, z kterého vzcházíme, kteří nás formují. To je tedy v obou těchto ohledech. A potom ještě pouze v ohledu v tom naplnění života, vedení k cíli, ať už tomu přirozenému nebo nadpřirozenému, tak pak jsou to právě různí právoplatní představení. Což je právě třeba vládce, nebo vládcové, politici, ano, říkám to nerad, ale je to tak. Církevní představení, učitel například, šéf v práci a tak dále. I těm jsme v určitých ohledech, v určitém omezeném měřítku, zavázání poslušností, protože oni vlastně, zase, oni nejsou nějakými pouze venku stojícími lidmi, kteří nám diktují, co máme a co nemáme dělat, ale vlastně jejich posláním, jakožto nadřízených, je nás vést k naplnění našeho života. Buď to celého, nebo v nějakých určitých omezených oblastech, třeba pracovní, nebo v oblasti práce, nebo v oblasti vzdělávání a tak dále. Takže i vůči těmto lidem jsme zavázáni poslušností, ne ovšem zcela ve všem. K tomu se hned dostaneme, ale samozřejmě zde platí ještě takové zcela obecné pravidlo, že máme nad sebou vícero vrstev vlastně osob, které jsou nám nadřízené, a samozřejmě pokud nějaká, která je níže postavená, by nám nařizovala něco proti té, která je výše postavená, takže třeba i vůči Bohu samozřejmě, vůči církvi, tak pochopitelně nejsme potom vázáni tou poslušností. Takže to je vždycky potřeba mít na vědomí. Ale jak tedy přesně teď rozlišíme to, v čem jsme lidem zavázáni poslušností? Tady nám dává svatý Tomáš, je to sekunde, druhá část, druhé části sumy, otázka 104, článek 5, kdyby si to někdo chtěl najít. Vlastně o poslušnosti se pojednává v těchto dvou otázkách, 104 a 105. Ve druhé části druhého dílu. Tak tam nám dává svatý Tomáš docela pěkná, zajímavá, rozlišující kritéria, v čem máme poslouchat lidi a v čem ne. Vlastně ve všem, co se týká těla, to primárně těla, tak můžeme být poddáni jiným lidem. Ve všem v konání věcí, které
vlastně stojí primárně v nějaké vnějškové činnosti, například maminka řekne vyluxuj, to je v podstatě čistě vnějšková činnost, která se nás nedotýká nějak vnitřně, tak v tom samozřejmě bychom měli být těm právoplatným nadřízením poslušní. Ale mysl člověka, je duše člověka, je svobodná, je poddána pouze Bohu. To je důležité mít na paměti. Vnitřní hnutí vůle, která vlastně nejsou založená primárně na nějakých vnějších úkonech, ale na nějakém vnitřním rozhodnutí, tak v nich není člověk vázán poslušností nikomu, kromě Boha. Samozřejmě, že protože jsme duše a tělo, člověk je duše a tělo, jednota, která je v podstatě z naší podstaty nerozlučitelná, tak vždycky jakékoliv vnitřní rozhodnutí, jakýkoliv vnitřní úkon se nějakým způsobem, nebo skoro vždycky projeví i na venek nějak. Ale tady jde o to, v čem ten úkon spočívá. Například proto také vlastně není možné nutit někoho k tomu z pozice člověka, aby přijal víru. Protože vlastně je to něco, co se týká jeho vnitřního, čistě vnitřního rozhodnutí. A nikdo z lidí nemá autoritu nad jediným člověkem mu říct, že musí přijmout víru. Jak je to z církví, k tomu se dostaneme ještě, to je trošku jiná kapitola, ale z pohledu člověka to není možné, takže nutit někoho k přijetí víry křížovou výpravou někde, prostě bohužel to byly chyby, které si musíme přiznat, nebyly úplně ideální. Tím samozřejmě myslím křížové výpravy na obracení pohanu, nemyslím tím křížové výpravy na osobození svaté země, to je jiná kapitola. Ale stejně jako s těmito vnitřními úkony, tak je tomu ještě i úkonů, které se sice konají navenek skrze tělo, jsou vlastně jakoby primárně vnější, ale patří k přirozenosti člověka. Takže například nikdo nemůže nutit někoho k tomu, aby hladověl způsobem, který ho ohrožuje na zdraví. To je prostě něco, na co nemá nikdo světí právo nikoho druhého k tomu nutit. Jako příklad. To je vlastně postaveno na tom, tato kritéria, že před Bohem jsme si všichni rovní tím, že máme všichni tu samou lidskou přirozenost. Každý z nás před Bohem, jakožto člověk, není více či méně hodnotný, jakožto člověk. Ta přirozenost lidská. A tím víc samozřejmě ještě doplatí mezi křesťany, protože jako křesťané jsme božími dětmi a tím pádem vlastně tahle rovnost, tato rovnost lidská ještě vyzvěžena na vyšší úroveň. Což je také důvod vlastně, proč nový zákon, vlastně nám vidíme to, že vlastně hlavně apoštol Pavel, ale i asi další, když se nevybavím, tak vlastně nabádají k tomu, aby křesťanští pánové vlastně propustili svoje otroky, je-li to možné. Ale jak jsem tady řekl, tak vlastně u těch vnějších úkonů, které se vztahují na uspořádání lidských věcí, tak u těch vnějších, tak které nezasahují do přirozenosti, tak je člověk povinen poslouchat svoje nadřízené, ty, kteří na ní jsou. Samozřejmě podmínkou toho je to, že každá nadřazená moc je součástí božího uspořádání světa a musí stát ve službě obecného dobra. To je důležitá podmínka a musí být podřízena Bohu samozřejmě. Pokud není, pokud jedná proti božímu řádu a nedbá obecné blaho, tak v podstatě sama sebe diskvalifikuje. To je taky potřeba říct samozřejmě. Takže není to tak, že je potřeba poslouchat všechny za všech okolností, i kdyby nám říkali něco, co není správně, ale pouze tehdy, pokud to je v zájmu společnosti, a, nebo to nejde proti zájmu společnosti při nejmenším, a je to v souladu s božími přikázáními. Možná pár příkladů pro lepší pochopení ještě
těchto rozlišovacích kritérií. Pokud tedy třeba rodič brání svému synovi například v cestě ke kněžství, tak se tím vlastně staví proti tomu, že rozhodnutí stát se knězem je něco, co je čistě vnitřní rozhodnutí toho daného člověka. Samozřejmě se to projevuje vnějškově v mnoha ohledech, ale to rozhodnutí je prostě vnitřní rozhodnutí, které se týká, nebo které se týká, které vychází prostě z vnitřního úkonu, vůle. Dalším příkladem by třeba mohlo být to, jak už jsem ji naznačil, že kdyby třeba řeholní představený nutil nějakého svého podřízeného k postu, který by pro něj nebyl přiměřený a ohrožoval by ho na zdraví, tak taky samozřejmě nemá povinnost ho poslechnout. Protože to je proti lidské přirozenosti samozřejmě. Což se tady určitě neděje, tady v klášteře ve Vyšší Brodě. Na druhou stranu, když maminka poprosí svoje dítě, nebo mu řekne spíš, už se prosí, tak už ta autorita je trošku podrytá, aby umylo nádobí třeba, tak samozřejmě to dítě je povinno poslechnout tu mámu, protože umýt nádobí je něco čistě vnějšího. To se mě nějak netýká mojí lidské přirozenosti, ani se to netýká mojí duše nějak, prostě umylo nádobí, a je to něco, co dělám čistě vnějškově. Nebo třeba vůči státu, taková typická věc, pokud mi světská autorita nařizuje, že se nemá jezdit na červenou z nějakých rozumných důvodů, tak samozřejmě jsem v zásadě taky povinen ji poslechnout. Taky stojí v Písmu svatém na vícero místech, že máme poslouchat, co nám nařizuje světská moc. Samozřejmě jsou situace, kdy to tak úplně asi jako by nebylo rozumné to brát do všech důsledků, ale protože se jedná o nějaký vnější úkon, který je tady, který vlastně se netýká nás vnitřně a tohle nařízení je tady proto, aby se staralo o pořádek ve společnosti, tak vlastně naši povinností se tím řídit. Samozřejmě, jak už jsem také naznačil, tak někdy existuje naopak vlastně povinnost neuposlechnout to, co nám představení nařizují. Tehdy, když je to proti božím přikázáním nebo v rozporu s naší lidskou přirozeností. V podstatě dá se říct jednoduše, že se nesmím z poslušnosti dopustit hříchu nějakého. Protože tím pochopitelně jsem neposlušný Bohu. Materiálně aspoň. Na druhou stranu je dovoleno uposlechnout příkazů, které sice překračují kompetence nadřízeného, v dovolených věcech samozřejmě, v těch, které jsou morálně přípustné, což je takzvaná dokonalá poslušnost, která vlastně tím, že nás radikálním způsobem vlastně nás připodobňuje Kristu, tak může být zdrojem velikých zásluh. Ale také je potřeba říct, že takováhle poslušnost není nutná ke spáse. Je to nadstavba, která nám jistě spásu usnadní a přiblíží nás více Kristu, ale není to nutná podmínka ke spáse. Což zase v praxi to znamená to, že křesťan nemá být někdo, kdo sebou nechá orat, kdo je nějakým submisivním jedincem, který si nechá všechno líbit, který všechno, co mu kdo řekne, nařídí, tak přijme. Protože samozřejmě je tady ještě druhá stránka mince, ve chvíli, kdy já se rozhodnu uposlechnutím nějakého příkazu, který překračuje kompetence toho, kdo mi nařizuje, kdy se rozhodnou podpořit tím uposlechnutím, tak v podstatě tím můžu přímo či nepřímo ovlivnit další lidi tím, že třeba tomu člověku, který zneužívá svoji moc, tak naroste hřebínek a potom bude terorizovat kolegy třeba. A tohle je potřeba vždycky zvážit, jo? Jestli když se rozhodneme zatnout zuby a udělat něco, co nám někdo nařizuje, ačkoliv k tomu nemá kompetenci úplně, tak jestli tímhle rozhodnutím nespůsobíme nějaké problémy v budoucnu sobě, druhým lidem, společnosti. No a teď se pojďme podívat na tu poslušnost církvi, jak jsem předeslal. A církev se trošku liší od vlastně jiných institucí lidských tím, že on je vlastně prodlouženou rukou Boha.
Ona má svoji autoritu přímo od Boha, tím, že je mystickým tělem Krista, má moc klíčů předenou svatým Petrem, svatému Petrovi od Krista. A je správkyní božích tajemství a božího zjevení. A tady je potřeba se dívat na církev v podstatě jako jakýsi organismus, vlastně skutečně v jistém metaforickém smyslu analogickém tělo, jakousi bytost, která má nějaký cíl a nějaké poslání, které vyplývá z její přirozenosti, která je Bohem určená při založení církve. A touhle přirozeností, nebo tímto cílem, vlastně je to, aby samozřejmě Bůh byl oslaven, ale také, aby duše byly spaseny. Aby lidstvo došlo k sjednocení s Bohem. Tohle je cíl církve a samozřejmě tomu, aby církev došla tohodle cíle, tak potřebuje i nějaké prostředky. V podstatě můžeme tak analogicky trošku říct, že to, co platí, jak jsme řekli na začátku, ve vztahu Boha a člověka, tak platí do jisté míry právě i ve vztahu katolického křesťana k církvi. Křesťana obecně k církvi. Takže křesťan není nějaký oddělený subjekt, který je poddaný instituci církev, ale je její součástí, jejím integrálním článkem. A církev vlastně je složená a vybudovaná z živých kamenů, kteří jsou právě lidé, a hlavou je Kristus. Takže vlastně tím, když se staneme křesťany, tak vlastně dobrovolně se stáváme součástí tohoto organismu, tohoto tvora, kterým je církev. Církev je také tvor vlastně. A to znamená to, že akceptujeme to, že musíme se snažit o dosažení toho cíle, který církev má, kterým je spása duší, posvěcení světa a oslava Boha samozřejmě. A protože právě církev má tu moc boží autority a týká se vlastně její cíle, její poslání se týká vlastně věcí vnitřních především, tak tady naopak platí to, že církvi přísluší požadovat poslušnost ve věcech, které jsou vnitřního rázu. Nebo se týkají lidské přirozenosti nějak. Samozřejmě pouze natolik, nakolik se týkají cílů církve. Jako příklad si můžeme třeba vzít požadavek přijmout svátost smíření jednou do roka. Bo tedy přinejmenším tehdy, pokud jsme spáchali těžký hřích. V podstatě církev to diktuje z toho titulu, že církev má jako svůj cíl posvěcení duší a sjednocení duší s Bohem. A jestliže jsme se stali součástí církve, tak akceptujeme tyto podmínky. A třeba právě toto přikázání je postaveno na tom právě, že ten úd, jeden úd mystického těla Kristova, je podřízený celku a to právě ten celek má nejenom právo, ale povinnost dbát o to, aby ten daný úd přispíval vlastně k dosažení toho cíle celku a byl zdravý. A na druhou stranu, ale samozřejmě nemůže být, jak jsem řekl, nemůže být ten jednotlivý úd zavázán něčím, co odporuje přirozenosti člověka. Takže to se samozřejmě netýká svátosti smíření, to je naopak dokonaluje lidskou přirozenost. Ale vnímáme, že to je vlastně vnitřní úkon, to, že se rozhodneme vyznat své hříchy ve spovědnici, litujeme jich, to je vlastně vnitřní úkon čistě. Ale církev má z boží autority a z titulu toho, jaký má cíl, má právo to samozřejmě věřícím toto nařídit, protože je to v jejich vlastním zájmu konec konců a v zájmu celého celku. To se týká i přijetí Eucharistie jednou za rok, která je vlastně přijetí Eucharistie je také v zásadě vnitřním úkonem. Se rozhodneme přijmout živého Krista do svého nitra. To, že se to děje navenek, to je jasné, protože, jak jsem řekl, jsme jednota duše a těla, ale je to vnitřní úkon. Naopak tady je vlastně důležité říct u církve, že
církvi naopak nepřísluší mluvit věřícím do věcí vnějších. Samozřejmě, nakolik jsou morálně v pořádku a netýkají se cílů církve. Jo, církev tedy nemá právo říkat věřícím, jak se mají oblíkat, jestli mají nosit tuhle barvu nebo onu barvu, nebo co mají jíst k jídlu, nebo co nemají jíst k jídlu, tak dále. To jsou všechno vnější věci, které nemají nic společného s cílem církve, pokud nejsou nemorální samozřejmě. A to samé platí pochopitelně i pro duchovního vůdce, pro zpovědníka, který není guru. Že pokud by někdo zjistil, že mu duchovní vůdce říká věci, které se týkají vnějškových záležitostí, které nemají nic společného s vírou a které vlastně vůbec, ano, které nemají nic společného s vírou a s cíly církve, tak nemá povinnost to samozřejmě poslechnout. A jak jsem řekl, tohle platí o církvi obecně a to je také to, co vlastně odlišuje církev od sekty. Sekta má většinou za cíl ovládat člověka celého se vším, co dělá, se vším i vnějškovým. A to právě v církvi nesmí být. Pojďme se podívat teď ještě na poslušnost světské moci, možná konkrétněji. Jak jsem řekl, tak na vícero místech v Písmu svatém zase je zakotveno vlastně to, že máme poslouchat světskou moc. Pán Ježíš nám v Markově evangeliu ve 12. kapitole říká, co je císařovo, dávejte císaři, co je boží, dávejte Bohu. Samozřejmě důležité se zamyslet nad tou větou právě trošku jako dopodrobna, co je císařovo říká, tím v podstatě se tomu bychom měli chápat tak, že jenom v těch věcech, které samozřejmě přísluší tomu císaři, tomu vládci, aby nám určoval, že ne ve všem, co si třeba u manina nařídí, ale v tom, co mu přísluší. Pak můžeme třeba najít i v listech apoštolů různé pasáže. V prvním listu svatého Petra, 2. kapitola. Kvůli pánu se podřizujte každému lidskému zřízení, ať už je to král, jako svrchovaný vládce, nebo místodržitele a tak dále. Vrátíme se zpátky ke svatému Tomášovi, který k tomu dává ještě pořád ve 104. otázce vlastně vysvětlení, proč tomu tak je. A hlavně u křesťanů, proč tomu tak má být. Spočívá to vlastně na tom, že Kristus tím, co vykonal, tak vlastně opět nastolil spravedlnost a upevnil spravedlnost vůči Bohu. A samozřejmě součástí toho je i spravedlnost vůči lidem, vůči zřízení, lidskému zřízení světa, které je součástí božího plánu. A proto vlastně křesťan je vlastně i z titulu toho, že je křesťan, ještě o to víc vlastně povinen poslouchat světskou autoritu. Protože kdyby tak nekonal, tak v podstatě podrývá ten hierarchický řád stvořený Bohem, určený Bohem. Je důležité si pořád možná připomínat to, že Kristus nás v tomto životě osvobodil od otroctví hříchu a nedostatků, které se týkají naší duše. Naše duše jsou svobodné v Kristu, ale neosvobodil nás ještě od nedostatků těla v tomto životě. A ano, Pán nám nepřislíbil ráj na zemi, přislíbil nám ráj po smrti, ale ne tady na zemi. A i z toho důvodu jsme vlastně vázáni tím, že býváme ve vztahu služebnosti vůči lidem. Co se týče ještě situací, kdy by nám nějací svědčtí vládcové poroučili nějaké věci, které jsou třeba z části nespravedlivé, a nebo třeba v případě nějakých vlád, které nabyly svoji moc nespravedlivým způsobem, nějakým nestandardním nespravedlivým způsobem, tak pak nejsme sice morálně povinni takovou vládu poslouchat, takovou moc poslouchat,
Samozřejmě ne v těch nemorálních věcech, to je jasné, ale ani v těch věcech, které nejsou proti morálce. Ale samozřejmě je potřeba mít vždycky na vědomí zase to, že tou neposlušností můžeme způsobit rozvrat společnosti. Můžeme způsobit pohoršení, můžeme způsobit prostě různými způsoby nebezpečí pro společnost, která se pak může rozpadnout a způsobí to ještě větší problém. Takže tady máme například argument pro to, proč bychom měli třeba platit daně i ve chvíli, kdy světská moc, jako v dnešní době konec konců, činí mnoha rozhodnutí, která jsou nemorální. Určitě každý z nás víme, co mám na mysli přibližně. Ten důvod je právě to, že kromě toho, že stále ještě velká většina těch daní jde na normální cíle, tak důvod je i to, že pokud bychom to nedělali, tak celá společnost prostě se sesype. Jako domeček z karet a úplně do chaosu. Pojďme se ještě podívat tedy na to z druhé strany, na hřích neposlušnosti. Té se svatý Tomáš věnuje ve 105. otázce. A říká nám vlastně, že neposlušnost sama o sobě je smrtelným hříchem. Jako taková. Tady samozřejmě vždycky je potřeba si uvědomit to, že to musí být nějaké závažné věci, s plným vědomím a musí se to odehrát dobrovolně. Důvodem, proč je to smrtelný hřích, je to, že těžký hřích je to, že neposlušnost jde proti Bohu a Boží lásce, protože právě rozvrací to uspořádání světa, které je tady ne primárně proto, aby, jak se nám snažil Marx sugerovat, aby nižší byli ovládáni vyššími, ale je tady proto, aby vyšší se starali o potřeby těch nižších a ty nižší byly chráněni od těch vyšších. A je zde tedy pro obecný pořádek a obecné blaho. Proto jsou podřízení povinováni tedy úctou a poslušností nadřízeným a zase nadřízení jsou povinováni péči o podřízené a jejich ochranu. Takže neposlušnost v zásadě jde skutečně ve svém jádru přímo proti Boží vůli v tom, jak uspořádal svět, nebo přímo proti němu. Ale je potřeba samozřejmě si ještě říct, v čem vlastně neposlušnost jako taková, jako hřích, spočívá. Mohlo by se totiž zdát, že vlastně v podstatě každý hřích je neposlušností. V podstatě to tak jako se nám jeví, že cokoliv, co uděláme špatného, tak je v podstatě neposlušnost vůči Božím přikázáním. Tady je potřeba rozlišovat materiálně formální stránku věci. Materiálně ano, materiálně je každý hřích neposlušnost. Ale ne formálně. Formálně je hřích, je neposlušnost vlastně hřích pouze tehdy, pokud je motivována pohrdáním tím přikázáním. Ve chvíli, kdy neuposlechnu, protože se mi třeba nechce, nebo protože nemůžu z nějakých důvodů a tak dále, tak samozřejmě to není formální hřích neposlušnosti. Pokud ale si říkám, co mi do ten blbec tamhle říká, že mám dělat a to je úplná kravina, co mi nařizuje, což se bohužel také stává často, jak možná i víme z vlastní zkušenosti, já tedy určitě, tak to už samozřejmě hřích je, hřích neposlušnosti tedy, přímo konkrétně hřích neposlušnosti. Samozřejmě smrtelný hřích to pak bude pouze tehdy, pokud se to týká nějaké závažné věci. Pokud my například v semináři, takový typický případ, nemáme dovoleno mezi hlavními jídly si něco vzít k jídlu. Tak samozřejmě pokud si někdo něco vezme a říká si, no to je hloupý nařízení, tak to není tak důležitá věc zase úplně. Takže hřích to sice je, ale určitě to nebude těžký hřích, ale budou určitě situace, kdy se můžu dopustit skutečně těžkého hříchu neposlušnosti.
mně úplně nenapadá žádný příklad, který by nebyl trošku riskantní zmiňovat, ale jestli máte někdo něco, tak můžeme potom udělat brainstorming, ale asi jste, doufám, pochopili, o co se tady jedná. A čím se vlastně tady ještě určuje ta závažnost nějaké konkrétní neposlušnosti, tak jedním kritériem je to, proti komu je ta neposlušnost nařízená. Tedy čím výše je ten daný nadřízený, tím závažnější je ten hřích neposlušnosti. Takže neposlušnost šéfovi v práci určitě není tak závažná jako neposlušnost Bohu. Samozřejmě, takže čím vyšší je ten nařizující, tím těžší hřích to je. A potom druhým kritériem je také to, a to je poměrně zajímavé, jak důležitý je daný příkaz pro poroučujícího. Což je vlastně měřeno tím, jak blízký je daný příkaz tomu, co se daný nařízený snaží dosáhnout v tom, co dělá. Takže zase je určitě veliký rozdíl v tom, jestli mi představený zakáže si vzít něco k jídlu mezi jídly, anebo mi třeba zakáže Prosím? Jíst omši svaté. Třeba určitě. To nemusí ani zakazovat nadřízený, ale v zásadě ano. Můžeme si to vzít jako příklad. Děkuju. V případě Boha je vždycky vlastně tahle důležitost objektivní. Protože Bůh se nemýlí ve svých úsudcích a čím blíže tedy něco je tomu, co nám Bůh skrze církev a skrze svoje zjevení říká, čím blíže nějaké nařízení vlastně dosažení Božího cíle, což je vlastně přivedení člověka k sobě, tím důležitější je ten příkaz samozřejmě. Ale co se týče neposlušnosti vůči lidem, tak tam není určující ta objektivní důležitost toho příkazu, ale to, jak daný nadřízený subjektivně ten příkaz vnímá. Takže můžu si myslet, že třeba to, co mi představení nařizuje, skutečně není důležitý, ale vidím, že to pro něj důležitý je, tudíž jsem povinen ho poslechnout. Pokud bych to neudělal, tak samozřejmě si tím prohřeším poměrně výrazně. Není tedy na podřízeném, aby posuzoval to, jestli to, co mu nadřízený nařizuje nebo ne, je důležité, což konec konců, pokud by tak dělal, tak to bude stejně většinou skrytá pýcha nějaká, nebo možná neskrytá. A také je potřeba si asi uvědomit, že většinou v průměru to bývá tak, že ten nadřízený jako sám rozumí těm věcem líp než ten podřízený. V průměru to tak určitě je. Takže u těch lidských nařízení je důležité to, jak ten nařizující sám vnímá. Tohle poměrně i v současné době je zase problematická věc, protože my jsme dnes vedení k tomu, aby jsme na všechno měli vlastní názor a to brát jako to hlavní, aby jsme si sami na všechno dělali úsudek, sami se rozhodovali o všem. A to ale právě je veliký omyl a je potřeba se toho varovat. Můžeme se ještě podívat nějaké takové třeba speciální, úplně nakonec, na závěr, takové speciální případy. Mohli bychom jich určitě vymyslet více, ale třeba mě napadlo případ, když stát nařizuje někomu bojovat v armádě. Tam se nám samozřejmě může zdát, že nám ten stát nařizuje něco, co v podstatě mu nepřísluší, protože v boji můžeme velmi jednoduše umřít. A stát samozřejmě nemá moc nad tím, nad naším životem. Ale ta případná smrt v boji není jakoby centrální pro tu službu v armádě. To je případně sekundární důsledek, ke kterému může dojít. Ale určitě to není to nic, co by bylo automatickým předpokladem toho, když mě stát povolá do boje. I když to může být třeba poměrně pravděpodobné, ale přesto není to
vlastně centrální věc v tom. Na druhou stranu, ale samozřejmě, pokud by šlo o nějakou misi, která skutečně vyžaduje sebeobětování, kdy je jasné, že ten dotyčný, když tam půjde, tak prostě zemře, tak samozřejmě tomu by neměl být nikdo nucen a je vždycky potřeba tomu najít někoho, kdo se dobrovolně obětuje, což samozřejmě je veliká zásluha. Nám pan Ježíš říká, že nikdo nemá větší lásku než ten, kdo položí svůj život za svoje přátele. Ale to už je něco, co samozřejmě nemůže nám nikdo zvenčí nadiktovat. Ještě můžeme se podívat třeba na takovou taky otázku, dneska hodně aktuální, jak je to třeba s požadavkem celibátu. Ten v podstatě také jakoby zdánlivě jde proti lidské přirozenosti, že jo? Někdo nám říká, že se nemůžeme oženit, což znamená logicky, že nemůžeme s nikým zkrátka mít styk. A to je v podstatě, jakoby tohle jsou činy, tohle jsou úkony, jak už se s někým oženit, nebo vlastně styk, tak je vlastně to něco, co je primárně vnitřní. U toho oženění se je to jednoznačné a u toho druhého je to vlastně také, protože to je úkon dání se tomu druhému. A jak nám tedy může vlastně někdo jakoby říkat, že bychom, že vlastně toto nesmíme činit a musíme se toho vzdát? V podstatě tady jde o to, že člověk, který se takhle rozhodne, tak se tak rozhodne dobrovolně. A dobrovolně se těchto určitých svých práv vzdá a uzavře jistý druh smlouvy. Samozřejmě to, že proto jsou hodně dobré důvody, to je na jednu přednášku, o tom teď nebudu mluvit, ale pouze z tohoto pohledu je to prostě dobrovolné rozhodnutí a ten dotyčný se dobrovolně vzdává tohoto svého práva. A proto je také konec konců nepřípustné, aby k tomu byl někdo nucen proti svojí vůli, což také bohužel se určitě dělo a asi děje, když někdo je nucen svojí rodinou, která si přeje mít kněze v rodině, aby syn vstoupil do semináře, nebo dcera šla do kláštera, nebo konec konců, ano, taky třeba chce jít do kláštera, ale nutí, aby si někoho vzala, tak to vlastně všechno jsou samozřejmě věci, které jsou nepřípustné. A zase samozřejmě také, a to se týká třeba i řeholních slibů, tak tam církev má vlastně autoritu právě protože skrze kněžskou celibátní službu nebo skrze vlastně řeholní život dosahuje nějakých svých partikulárních cílů, tak má samozřejmě právo těm, kteří se proto dobrovolně rozhodnou a kteří jsou, ano, součástí mystického těla Kristova, tak má právo jim určovat i tyto věci. Protože, jak jsme říkali, tak církev může i v těchto vnitřních věcech vlastně určovat člověku, co má nebo co nemá dělat. Ale samozřejmě, protože to je něco, co se týká lidské přirozenosti, tak musí ten druhý s tím souhlasit. Tak to by bylo všechno ode mě. Jestli máte dotazy, tak určitě se můžete ptát.